ty zavřeš se. Počkej, to je takhle. To se není možné. Ale člověk je to krátký. No, víš, to pocit po tom. Já vás taneční. Po přestávce opět se mám taneční. Já nefotím. Jdem. Pán svobodem. Já jdu. Nechcíčko, pojď. Já vím, že uvidí, jak vypadá. Hrozně. Mě bojí. Střík pak tančí se. Pak dáme tanec. Hej, ale dáme tanec. Dáme nějaký vypadá. Ne. Hej. A když jsem to utáhl, no? No, ale... Takhle. No, tak teď to vypadá. Hej, já si nenechám radit prostě už. A víš, jak si to nezavázal? No, když si to normálně chtěl, jsem chtěl to zavázal. A to jsme ti říkali, já jsem to okrátil. Já si říkali, na kytu to udělejte, bude to skvělý. A ty jsi nejděl na kytu? Ne, on si normálně dělal. Ale fakt, já to nejsem mám přehlednější, ale jako má to se mi to trošku. Jsi to ale to musí asi trvat pár dnes, že musí ne, ale tak trvá to trochu dělat. No a máš to tak krátké. Nemám to krátké, mám to měňové. Já si tebe čovat, možná, že mi takhle strhla bevíš. Hej, já jsem to zavazoval na šestkrát. Jako to někde nevíš. Ale nahoru je to lepší. Hopec Rocket! Budem tančit! Můžem, ale počkej, ale kravatu. Všechno jsou ještě dva tanci, prosím tě. Kde fotím? Já si myslím zatančit Rocket Hopec. Nebo s Michaelem. S Michaelem máme domluvit, že budem tančit Hopec Rocket. Hej, ale já nevím, jak to dám svůj botek. A, co tady Čača? Jak to? To jsme chtěli taky tančit, já Co, jak jsi neschopný? Proč jim to říkáš? Já jim říkáš, že jim to nemůžu. Jo? Krásný. Akorát ten úzel máš nějaký jistý divnej. Co? Ten úzel. To má normální, ne? Co to je pití? Co je na něm blbýho? Dobrý.